Takže přátelé, uh, jdeme pokračovat. Máme toho dneska ještě spoustu. Uh, protože na Slovensku se prejdí divné věci. Já jsem to ještě neviděl, ale věřím tomu, že to bude hrozná síla. Společnost vlády Petr Kotlár vyhlásil, že na Slovensku pandemie nebyla. KDH si žádá jeho odvolání. Vyhlásil to na mimořádném zdravotnickém výboru. Uh, neuvěřitelný. Dobře. A tohle je reportáž z toho, jo. Tak se na pak na krátce podívat. O ďalšom kroku k predpisom Svetovej zdravotnické organizácie rozhodne medzirezortná pracovná skupina. Slovensko ako jediné zo 190 krajín nové postupy odmietlo. Opozícia chce Zuzanu Dolinkovú zaviazať, aby toto rozhodnutie zmenila. Aj preto dnes mimoriadne rokoval zdravotnický výbor. Vládny splnomocnenec ho ukončil slovami, že pandémia na Slovensku nebola. Oficiálne údaje štátu přitom hovoria o tisíckach obetí. Ministerka zdravotníctva mala na výbore vysvetľovať odmietavý postoj Slovenska k novým predpisom VHO. Na rokovaní, ktoré zvolali opozičné strany, chýbala. Zastupoval ju štátny tajomník. My sme sa jasně pýtali na tom výbore, kedy paní ministerka sa vyjadrí, ako sa postaví k budúcnosti, či sa pridáme k ostatným krajinám, či bude táto hamba pokračovat, alebo nebude. Pani ministerka zvolala už na budúci týždeň medzirezotnú pandemickú skupinu, ktorá už počas pandemie vznikla. Táto skupina má a prerokovať nějaký ďalší postup k tomu, ako sa postavíme k medzinárodným zdravotnickým predpisom. Postoj vlády kritizuje 24 odborných organizácií združených v Slovenskej lekárskej spoločnosti. Dištancovaním sa od nových postupov může podľa lekárských spoločností dôjsť k ohrozeniu zdravia obyvateľov krajiny. To je výmena. Ale můžu je takovou hloupou otázku? Uh, jako já, bych se, já bych se ho normálně zeptal, na co teda ty lidi umřeli a nebo, nebo zeptám se jinak, kam se ty lidi jako ztratili? Protože já, já, si myslím, že se tady pořád totiž motá několik věcí dohromady, který zase akorát ukazují to, že některý lidi jsou prostě antisystémoví, protože chtějí být antisystémoví. Výborný příklad tohohle jsou třeba plochozemci. Plochozemci nevěří v to, že země je plochá, oni akorát věří v to, že systém ti lže a na základě toho tak země je musí být plochá. Taková jako zvláštní logika, ale na tohle téma mám jako jiný video a přijde mi, že to je úplně stejná situace u toho covidu. A popírání, popírání e, covidových úmrtí by mělo být normálně úplně stejně trestné jako popírání covidu. Nicméně, abych teď trochu podkoupal ten svůj argument, je veliký rozdíl kritizovat distribuci a kvalitu vakcín. Takže Tady nikdo neřeší věci, jako je třeba totální chaos, nepřipravenost na pandemii, nefunkčnost lomeno, horší funkčnost těch stejných vakcín, distribuce těch vakcín, kolik mělo být těch jako jednotlivých očkování, boostrů a tak dále a tak dále, ale popírat to, že ty lidi umřeli na covid anebo s covidem, tak je to teda strašlivý zvěrstvo, sorry. Jako to, to, je, to je jako hrozlivý zvěrstvo. Jako věřím tomu, že je každý člověk v mim, každý člověk v chatu zná minimálně jednoho člověka, který byl tím covidem dost těžce zasažený. a to jako neznamená, že ty lidi přímo umřeli, ale ty lidi mají třeba jako trvalý následky, ty vole. Já doslova doteďka znám dva lidi ve svém blízkém ovolí, okolí, který doteďka nemají čich do ty vole, a kolik, kolik to je let, to je čtyři roky čtyř, čtyř, na zpátek, mám takový pocit, to je fakt průser, A on se jim teda postupně, nebo takhle, on, oni, oni nemají 100 čich, oni se jim postupně vrací ten čich, ale pořád ani 100 jo, nebo třeba přesně ta situace. Další argumentace. Oni by ty lidi stejně umřeli. Další kravina, tam nejde o to, že by ty lidi na něco jako neumřeli, tam jde o to, že by ty lidi přežili třeba klidně ještě několik let. A ten covid to uspíšil. Takže samozřejmě, že ty kvůli covidu uh, máš primárně jako spoustu um, postižených a mrtvých díky tomu, že se jednalo o starý lidi s horší imunitou, ale zatraceně práce popírat tohle je prostě fakt strašný. Jako fakt mě to úplně vytáčí. Prostě jak kdybychom se, se dokázali poučit uh, vlastně z ničeho, no tam tohle je doslova největší tragédie, která v novodobých dějinách byla, že jo? A doufám, že nás žádná čeká. nečeká. Informací odborných a vědeckých, to je možnost dostat se k nějakým lékům, vakcínám, diagnostikám, diagnostickým postupům, novinkám. Nie je pravda, že Slovenská republika nebude mít k dispozici léky a jiné zdravotnické produkty. Není pravda, že Slovenská republika bude izolována od ostatného světa. Ať tak rozhodnou príslušné orgány Slovenské republiky. Slovenská republika sa bude môcť dobrovoľne podílet na opatreniach vyplývajúcich z IHR, ak to bude pre Slovenskou republiku aj občanov výhodné a potrebné. Diskusia o zdravotníckých predpisoch sa skončila vyjadrením vládného spolnomocnenca, ktorým niektorých zaskočil. V závere môjho vyšetrovania, ktoré prednesiem v septembri, je aj jasný dôkaz toho, že na Slovensku pandémia nebola z hľadiska toho, čo pandémia znamená, z hľadiska incidencie a ostatných merateľných parametrov. Nech sa páči, napíšte si. Vážený, 20 000 Jo, tak to je, to je zajímavý argument. Takže on, má, on, to vnímá tak, že se n, n, nenaplnila podstata pandemie. Takže to není tak, že on by popíral to, že ty lidi umřeli na covid, on akorát popírá to, že to byla pandemie. Ha, tak to mě teda zajímalo, co, to teda tím pádem bylo. What the fuck? Co to bylo? No, no právě, to, to, mě, to mě teda zajímá argument toho, co to tím pádem bylo, když to nebyla pandemie. Ano, právě zemřelo. nám zdravotníci, zemřeli nám záchranáři. Zom... Jo, pardon, uh, on říká, že pandemie není definovaná. Dobrý, takže on chce být akorát zajímavý tím pádem. On chce, on chce akorát být jako zajímavý tím, že řekne, že to nebyla pandemie, ale že to byla třeba veliká epidemie. Proto jsou všichni lidi z SNS úplně stejní psychopati. Ale jakože úplně všichni. <coughs> jako já chápu, že Danko je jejich kapitán, jo? ale tohle je fakt jako neuvěřitelný. <coughs> se střízomí lékaři a pan Kotlár nám s čistým a plechovou tom pově, že tu žádná pandémia nebyla. Oni si z nás normálně, že už robí srandu. KDH po zdravotnickém výbore dodalo, že vyzývá vládu, aby odvolala spolnomocněnca vlády Petra Kotlára. Veronika Čokinová, RTVS. Jak jsem teda říkal, tohle je strašně zajímavý v tom, že to je zase akorát nějaká hrozně podivná retorika těch lidí. No. Já přemýšlím, jak se k tomu jako mám postavit. No. Tohle je jeho vyjádření. Jo, takže tohle je kát z té jeho poslední, uh, poslední tiskovky. jo. Je možné, že se dostaneme k tomu, že někdo vyráběl virus z těch možných virusů, aby ho, pot, ho potom mohl vypustit. Pokud se neprokáže, že byl COVID uměle vytvořený, posuneme to na generální prokuraturu, či to nebyl akt terorismu. Počkejme se do září. Neříkám, že jsem největší odborník, ale tak jsem se do toho zažral. Ježiši Kriste, Kristet, jo. Uh, a já vůbec nevím, co se mám k tomuhle jako, co se mám k tomuhle jako dodat, jo. Za prvý, nechápu, proč tak velikou kauzu, jako je covidová pandemie, vyšetřuje člověk, který není není odborník. Takže pravděpodobně by měl kotlár vycházet z, ze zprávy nějakého odborníka. Právě, a teď to tady ještě jen doplním. Každý doktor není odborník na epidemie, a na pandemie, na to jsou specificky přímo epidemiologové. ze kterých bych to teda dovolím jako vycházel. A potom jako ta druhá věc je, že docela mě jako zajímá, jak chtějí prokázat to, že Covid byl uměle vytvořený a jako jak jo, protože tohle mi teda přijde úplně jako šílenství, no. Jo, no přesně tak. Toto, tohle, de facto, tohle de facto trošku de znamená, že Uh, Slováci jdou proti, proti, proti Číně najednou, že jo protože covid přišel z Wuhanu tohle je strašně divný hmm. bordel totální, totální bordel, no ach jo to je neuvěřitelně, jak doslova neexistuje snad jako den kdyby nebyla nějaká podobná kauza jo, jako fakt co, co, co k tomu jako říct, no pořád okolo, ach jo Ono je tady problém v tom, že někteří doktoři taky říkají, že COVID je umělý a on bude vycházet z nich. No ale teď, jako jsem to přesně říkal, ne každý doktor je expert na epidemie. Já chápu, že určitě najdeš lidi, který, jak to vysvětlit, jo, a ti budou tvrdit opak, ale v rámci nějakých metastudií a mnoha a mnoha analýz a výzkumů, tak ta rozhodně ta pandemie byla. A jo, jo, pardon, já jenom ještě k tomu doplním jednu věc, jo. I kdyby. Ta pandemie byla umělá, tak to pořád neznamená, že tady nebyla. Jestli se chápem. Jo, takže on tu vlastně motá dvě jako různé věci dohromady, že jo? WTF, ten kotlár je teda taky úplný šilenec v tomhle, no. Ježíši. To mě teda vážně zajímá, jaký bude mít tohle dopad uh, a jestli s tímhle nechce vláda něco udělat, no, protože v... tohle už je teda podle mě přes čáru a to. A to se bavíme o slovenské vládě. Tafa.